Já od tady okamžiku státu jako takovýmu nevěřím, tím myslím státu ve všech třech jeho pilířích, který vládě, justici a, a moci a tak dále, čili tři pilíře. Nikdy bych si nemyslel, jak jsem starý už dneska, že takovýhle svinstvo a takovýhle prostě, navíc tam byla, já jsem vypočítal tu škodu na 4,5 až 5 miliard co skončilo za nechtama konkrétních podvodníků, tam nebyly 100 koruny. Jo, já jsem v jejich zlatý éře, oni to dělali skoro 15 let. Na tady tom případu se ukázalo a dneška to pokračuje. Státní zastupitelství je podle mě rakovina české spravedlnosti.